Co myslíš, že má společného sonda na hranici sluneční soustavy a kapela Queen? Byly populární hlavně v 80. a 90. letech. Proč to řešíme? Takže vlastně jo, sprach, spousta prachu. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou piliny. Prach je sice dobrý, ale piliny, to je ta skutečně skvělá věc, která v žádném případě tady není úplně všude, protože jsem nestihl vysát před natáčením. Jo, to vypadávají ti z hlavy, jo. Já jsem byl včera vyložit zaplavený pilinama a normálně jsem se bál, když jsem zapínal vysavač, jo. Aha. Tam přeskočí nějaká elektrická jiskra a ty piliny bouchnou, to jako. Vyloženě jsem měl strach, že se stane tahle věc. Soustavosti, to jo. No a dneska řešíme? Dneska, Martine, řešíme dvě zdánlivě nesouvisející věci. A sice, sonda New Horizons byla vyslaná do vesmíru v roce 2006 na palubě Atlas 5 rakety a teď on už je daleko. Ona měla zkoumat Pluto, samozřejmě trpasličí to planetku. Je to trpasličí planeta nebo trpasličí planetka? Planetka. Planetka, že jo, dobrý. A různé další transneptuniální objekty, nebo jak se tomu říká. S tím, že samozřejmě ona vyfotila mimo jiné, co si možná budou lidi pamatovat, takovou tu zvláštní kuželku vyfotila. Dneska se tomu říká Arakov. Je to taková, já se schválně tady podívám, jestli tady někde mám. Jo, tady. Je to taková Arakov. No to mělo trošku jiný termín, tady už jsem zapomněl, ale teď se tomu říká už Arakov. Je to, je to pojmenování podle nějakého jazyka amerických indiánů. Měli dokonce, to je zajímavé, jak oni to dělají. Oni měli dokonce nějakou pojmenovávací, jak se tomu říká, ceremonii. Ceremonii, že tam prostě byl náčelník toho kmene, prostě měli tam tu fotku, oni tam měli nějaký rituály a pojmenovali prostě po sobě. Jmenuje se to, to znamená oblak nebo nebe nebo něco takového. Což dává smysl, že jo? Ale o to tak tolik nejde. A teďkon samozřejmě je dál a může zírat do hlubokého vesmíru. A to, proč může zírat čistě do hlubokého vesmíru, je, že tam není bordel. Podobně jako v tvém bytě je spousta bordelů a není tady vidět na kousek, jo? Tak se naší soustavě je plná bordelů. Přestože když se koukáme i našimi nejlepšími teleskopy, tak furt se od toho bordelu, víš co, odráží světlo. Prostě. No. A to je jako velice zajímavý problém, že když se koukat hodně daleko do vesmíru, tak i mikroskopické částečky prachu ti můžou odrážet světlo, že jo, od slunce a může to způsobit problém. A víš, kdo tady v té své disertační práci se věnoval tomuto fenoménu? To mě dost překvapilo upřímně, jako. Kdo se tomu pěroval? Kdo to řešil ve své disertační práci? Přímo tady ten problém mechaniky odrazu světla. Takže já hádám, že to byl nějaký člen kapely Queen. Byl to kytarista. Kytarista kapely Queen, který dělal disertační práci, pan May, jako jak on se jmenuje. Bylo naprosto jasné, že to nebyl Freddy, že on byl idiot. Ale Brian May evidentně nebyl, hele. Což já teda nejsem jako nějakým extrémním fanouškem, že tady to mi uniklo úplně. A Brian May dokonce, když teda jako odskočíme jenom, tak on byl, on normálně dělal teda doktorát z fyziky. A udělal teda tady tu disertaci, s tím, že ještě předtím, než se vrhl čistě na dráhu, jako když Queen začali být hodně úspěšný, tak je spoluautor dvou peer-reviewed vědeckých prací, který se právě tady tomu věnují. Takže takový ty výmluvy, že nemůžete být jako fakt dobrý muzikant třeba a fakt dobrý vědec. Samozřejmě, jako on, jo, on není, jak to říct, špička oboru nebo tak něco, jo, ale prostě jako člověk, jako který se... V čem teďka? No, astrofyziky. Aha, jo, jsem ne, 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 ne. Nezdoufal bych si hodnotit, že jako, když to kapitý Queen není úspěšný. Jako, celá přijde, on jako, není ohromná jako špička oboru. Jako, ne, že jako, jde o to, že to není o tom, jako, kdyby byl jako nejlepší gitarista na světě, taky ne. Jako, že, prostě, jako, ne, rozhodně talento. Nějak objektivně rozhodně zhodnocovat tady tohle? Tak dá se zhodnocovat podle toho, jak bych to řekl, určitých jako originálnějších prvků, můžeš říct toho technika samozřejmě, můžeš potom klidně jako být per minute, jaký zvládají ty kytaristy a tak. Jako, máš dost různých jako měřítek, kterýma ty můžeš říct, že prostě máš kytaristy, kteří jsou jako strašný hovada, jako že prostě, že zvládají nehorázný věci a tak, že máš, jako to je třeba jako můj popravdě problém, většiny takových těch technicky strašně dobrých kapel, jo, tak je přesně problém v tom, že oni jsou, jak bych to řekl, oni mají ty 20-minutový solíčka, tyjo, kde musí si ukazovat, jak jsou strašně dobrý na tu kytaru. Jo, jo. A jako jsou dobrý na tu kytaru, ale je to strašně jako muzika, pro mě je hudebně nudný jako, ve finále. Jako. A já vím, že je to jako naopak velice komplexní, ale prostě já to neocením. Ne, ale co jsem chtěl říct, jo, tady jako, že
Ono je to vlastně, mě to jako nepřekvapuje zase tolik, jo, když to tak vezmeš, protože jedna z věcí, co já jsem si všiml, co je strašně jako jiná v Británii, když jsem žil, jo, oproti tady, tak je prostě ta kultura toho, že každý má kapelu, anebo každý minimálně hrál v kapele, nebo prostě něco. Aha. Jo, jakože tam jde o to, že lidi, jaký já jsem, že bylo úplně běžný to, že prostě tvoje parta kamarádů, jo, mezi deseti kamarádami, že tam byly tak 3-4 kapely. OK. Jo, jako tím stylem, jo, že si jako musel chodit na jejich vystoupení a tak, jo, jakože to bylo prostě běžná věc, okay. Jo, jako tímhle tím stylem. A to je jako faktem je, že v Británii, že je to teda pravda, hlavně kvůli těmhletěm mnoha jako britským kapelám a tak, ale že to je docela jako běžný, takže skoro, jak bych to řekl, já se nebojím říct, že jako 20% prostě studentů vysokých škol bude pravděpodobně hrát na nějaký nástroj, nejčastěji na kytaru. Takže dává statistický smysl, že se to může sejít. A budou někde v kapele, jako. Jasně. Ne, že tohle má tuším víc jako těch britských kapel. Jo. Tak jako, počkat, tak Brian Cox, že jo? No, dobře. Hele, Brian Cox znáš Briana Coxe jako britskýho toho fyzika, že jo? No a zkus napsat Brian Cox a napsat k tomu, to je britský fyzik, že jo? Aha. Velký edukátor, má hodně pořadů a tak. A jako nejznámější. Jako v současné chvíli jako popularizátor britský bych řekl, jo. A dám band, jo. A napiš band. Jo. A normálně zjistíš, jo. To samý by byl. Ano. Jako fyzicista má teda i tvůj. Že byl v kapele, která jo. byla svýho času docela jako známá. Jo. Měli jako one hit, jo, velký. Aha. Ten. Jo, a takže jo vidíš, tohle to není úplně jo, jako jasný. Úplně výjimka. A vím, že takhle je víc, jako že jsou zajímavosti u různých i punkových kapel, jo. Různých punkových kapel, že jo. To je tak, že si právě ještě řekneš, že punk. A to a pak jako si říct, že to jsou vysokoškoláci, že jo. Jako mnoho z nich, no. Takže jako nejsem úplně překvapený. To je úplně vidět, že ty vysokoškoláci, to jsou prostě jenom tady příživníci, co tady jako jenom studujou a pak hrajou a jsou proti systému. No nic. Je to typický. typický, přesně. No ale ještě abychom se vrátili tomu New Horizons, jo. Ten teďkon teda je podobně jako Voyager, to už je na hranici, už je určitě na hranici sluneční soustavy, jo. Na těch nepostižitelných, nepopsatelných hranicích. Ale spíš jde o to, že já mám pocit, že možná už je na čase nazvat to, co tu skutečně je. Není to hranice, je to spektrum, hele. Jo. Jako v současné chvíli. Pojďme se o hranicích sluneční soustavy bavit trošku jako o... Ano, je to. Já bych se bavil o hranicích sluneční, o spektru sluneční soustavy, tak. Prostě ve finále existuje spektrum sluneční soustavy. V podstatě můžeme říct, že už to jako není v centru, že je to tak jako na takovém tom roztáhlém předměstí, ale tam taky není většinou jasný, pokud tam nedáte jako nemůžete, můžete tam dát ceduly a dál ještě furt pokračují baráky a pak jsou jako různý usedlosti a furt, jo, jakože, no, těžko říct, no. Ne, ale aspoň tady můžeš argumentovat, že jo, když máš tu hranice města, jo, tak jakože fakt jako to něco znamená. Ano, to je. Jo, jakože tam je nějaký jako význam, že prostě tam jsou jiný pravidla, jo. Ale u té hranice sluneční soustavy to vyloženě nic neznamená a hranice sluneční soustavy je spektrum, to je to, co říkám. Můžeme to tak říct, ano, přesně tak. No, nicméně teda v tuhle chvíli právě tam není ten jednoduše řečeno prostě bordel a prach, který se vyskytuje uvnitř a on může teda koukat dál. No a co asi tak, na co se tak asi koukal, že jo? No on jednoduše řečeno teď on třeba měřil New Horizons, jak moc světla vydává hluboký vesmír a kolik tam je tím pádem asi galaxií. Mm-hmm. A přišel na normálně šokující zjištění, ti řeknu. Dvě. Skoro, přidej tam pár nul, jo. Kolik si myslíš, že je v pozorovatelném vesmíru podle současných odhadů jako galaxií? Ježiši, to je tak absurdní číslo, že to nemá smysl. A jako že je to kolik, vysoký. Neudávali se nějakých 100 milionů toho svého času? No, 2 biliony. No. Česky to říkám. Ne, byly by bilionce, jako ale 2 biliony, takže 2000 miliard. Takže byl odhad. A normálně zjistil New Horizons, že to světlo je trošku jako míň zářivý, jo. To znamená, že těch galaxií tam pravděpodobně nebude tolik, jo. Takže teďkonce naše poznání smíru zásadně změnilo. A může to být v klidu. Není to vůbec ten pocit, jo, který máš toho, že existuje, jak velká je naše galaxie, jo. Když si to představím, neuvěřitelně rozsáhlá, že jo. A teďkon těch galaxií je jako 2000 miliard, že jo. Absolutně neuchopitelné číslo. Tak neboj, vypadá to, že jich je pouze 1700 miliard. 1700 miliard. Máme aktualizované čísla díky New Horizons, není to tak světlý. Takže přelidnění zase začíná být problém. Je to tak.
Vlastně už tam není tolik prostoru na kolonizaci, jo? Yes, já, prostě, mně se strašně líbilo, jak vlastně se to psalo v tom článku, takovým způsobem to, a to je zásadní, jo, podívejte se, co, jako je to, uznávám, je to zajímavé zjištění, že jsme schopni přesně odhadnout, jak neskutečně, neskutečně neuvěřitelně obrovský ten vesmír je, a teď jsme jenom upravili tu neskutečnost takovým jako v maličký vlásek, jo, ale přece jenom jako furt to přikládá tomu, jak strašně moc, jak strašně moc velký to je. A tím bych, to je to, co jako, to, co dává jako člověku. To, co tebe jako dostává, jo? Jako upřímně, jako jo, protože to číslo samo o sobě není uchopitelné. Jako 2000 miliard, jako představit si to je obtížný. Na to, že to dát do rozměru naší galaxie, kterou my si nejsme schopni představit, protože jenom vzdálenost k další hvězdě, nejbližší, je tak nepředstavitelná, jo, že asi. Kolikrát už, když vezmeš, jo, jedna ku jedný model sluneční soustavy v podstatě. Jak máš prostě to zrnko písku a pak máš dlouho nic. Na tohle se mi skutečně jako líbí, Meaning of Life, že jo, jak máš jako od Monty Pythonu. No. Monty Pythonu máš to a tam je ten Galaxy Song, že jo. No. Just remember that we standing on its planet and revolving. A že on tam právě, že to je o tom, že oni chtějí, jestli by nebyla ochotná darovat svoje játra nebo něco takového. Takže jí najednou, takže tam vystoupí ten člověk, který začne tam právě zpívat o tom, jak neuvěřitelně velký je ten vesmír. A jak vlastně na tom jednom člověku tolik nezáleží. Jo, takže jako, že vlastně možná... Je pravda, to... že pokud má něco, pokud je něco úžasný palivo nihilismu, tak je to skutečně naše poznání vesmíru, no. Tak mě jenom přišlo prostě zajímavý, že prostě satelit, který je na jehož vlastně na poznání toho, na čemž právě pracuje, se podílala disertace člověka, který je v nejznámějších kapel, můžeme říct, asi na světě, docela jako slušně, minimálně na tom, tom západním. Minimálně svýho času. Ano, minimálně svýho času, minimálně v tom západním evropském a americkém prostoru. A v tuhletu chvíli teda už se odprostila od toho prachu, což předpokládá se, že tady to číslo bude potvrzený přesnějšíma měřeníma. Letos totiž 100% bude konečně vypuštěný ten James Webb Space Telescope. No. Ten vesmírný teleskop Jamesa Webba, nejvyvinutější, největší vesmírný teleskop, jaký kdy vůbec byl. Jestli zase nebude zrcadlo na křivo. Tam zase bude výchylka jako s tím, jo, jako s Hubblem. No, to by bylo ještě lepší, no to. Jako jo, no, jako výhoda v úvozovkách je, že už teďkon máme trošku levnější cestování do vesmíru kvůli opravám třeba, protože oprava Hubbleova teleskopu byla náročná a drahá, teďkon by sice byla furt náročná a drahá, ale jenom trochu míň. Zvlášť protože teda je to vyvinutější a dražší a větší teleskop, takže... Snad všechno půjde podle plánu. Já si myslím, že důležitý je říct, že letošní rok půjde podle plánu. Ale stejně jako, že my, to je ta otázka, jak moc my víme vlastně o tom bordelu celkově, že jo, co tím chci říct je, že... O tom prachu jak, nebo... No jasně, jako, že jak my máme jistotu, že třeba tam zrovna nenarazil na nějaký jako zase mráček dobrý prachu, který to... Ty jo, tam to je nějaká spektrální analýza, tady to odhalí, si myslím, jakože jsi schopný odlišit, ten prach od těch hvězd a jde o to, že na tady těch měřítkách už ten prach může zastínit vyloženě ty galaxie zatím, což mimochodem já jsem chtěl... Na tom pravděpodobně pracoval baskytarista, že jo? Pravděpodobně. Já bych jenom doplnil, já jsem to chtěl jako samostatný a pak to tomu přihodit, ale jenom jakože související zajímavý výzkum, který právě taky se zaměřil do hlubokého vesmíru a na tom zase spolupracuje, teda to tomu pomohlo strojový učení. Já jsem myslel, že ten, že bubeník, že bude taky... Tady to je umělá inteligence, teda strojový učení, abych to řekl správně. No. Jak jsou gravitační čočky, jak to zkresluje pohled, tak existuje fenomén, který je relativně vzácný, teď už zase tak vzácný není, protože strojový učení. V podstatě, kdy máš masivní galaxie a za ní galaxii. Jasný. A vlastně to zkreslí ten pohled tak, že ti to vytvoří takový zvláštní, a tady zkusím nějaký rychle obrázek, abych ho hodil, a nevím, jestli jsem ho tady někde vytáhl, omlouvám se, když tak za tady to, a ne, to je ono, není to ono, tady to je ono. To není ono. To není ono. Taky není ono. To není ono, sorry. Ale tak já ho sem doplním lidem, tady to je ono. Jo. Tak. A tady máme jenom příklady, kdy vlastně tady vidíš krásně to brutální zkreslení, a to je už relativně nevzácný jev, protože ono to bylo hrozně obtížný očima přelízat ty tisíce a tisíce galaxií, no tak prostě natrénovali, jak to vypadá, jaký to má parametry. Už máme 1205 nových takovýchhle úžasných gravitačních čoček a dělá se na dalších, to znamená, že my máme vyloženě plný vesmír potvrzení Einsteinovy teorie relativity, prostě toho, řekněme, gravitace, jak funguje, jo. To znamená, že máme gravitační čočky, kam se podíváme, protože jelikož těch galaxií je tak strašně moc, tak dává smysl, aby byly prostě za sebou schovaný a v tu chvíli my vidíme skrucený. Ono jde i o to, že sám Einstein totiž jako mluvil o tom, že je pravděpodobný, že by se něco takového mohlo stát u tak masivního jako tělesa, nějakýho, jakože, ale že pravděpodobně to nikdy nebude pozorovaný.
Žijeme to, v krásně, víme v neuvěřitelné době, jak takže nejenom, že víme, kolik tam těch galaxií je, což už jenom tady u toho obrázku jako je jasný, že to všechno jsou galaxie, by the way. Jo, to světí tam takhle v jednom výseku malinkatým, to nejsou hvězdy. Což mimochodem je zajímavé, že když ty galaxie zatím máš supernovou, která tím pádem rozzáří tu galaxii, tak se bude projevovat jako několik různých bodů, když je za tou. Takže tak on se čeká, že pár těch galaxií by mohlo být v bodě, že se nám nastíhne ta příležitost a měli bychom mít fotky teda několika různých bodů, který budou ta samá hvězda a budeme to mít krásně. Můžeš hezky spočítat různé ty vzdálenosti a tak. Přesně, je to super. A proč tohle to řešíme teda? Je to super, je to obrovský a na hodně věcech záleží. Jenom ne na nás. Ne, náhodou, tak, no. Pojďme se tvářit, že jo, ať se tady kvůli tomu nezmíní. No ale z toho důvodu je aspoň to, že když máte pocit, že nejste dostatečně důležitý, tak samozřejmě si můžete říct, ale možná se můžu stát jednoho dne iluminátem, to jo. Přesně tak, a potom trošku, neopatrně stoupnete. Tak budete skutečně důležitý, no. A my děkujeme iluminátům za to, že nám pomáhají v tom, aby my jsme se cítili jaký trochu důležitý. A těmi jsou? Ano, a těmi jsou Lizard Overlord, Cornelius Lánský, Okoilol, SVK, Jess Krysopes, Medvěd, Lucia, Krastina, Lukáš Kolenič, Lomomý Odlíšek, 333, Stříbrný Stříkaček, Kubo, Kubo, Pavel Mikulič, Michal Muránský, Hrušo, někdo, Pavel Poplář, Mletěz, pan Garvant, Krištof Turnovský, Petr Hále, Spev, Putníka, Mamu, Kubo, Utom, Stanislav Holou, Kilka, Vášen, Máš Ráček, Marian Krasenský, Pít, Meridan, Kotel, Můj, Anime, Kanál, Jakub, Larin, GS0, Lina, Gřegoř, Břečničný, Gevič, Michal Vojf, Jakub, Chvojka, Nena, Oli, Julian, Juli, Bude 69, Pisma, Maxovi, Demin, Lili, Joint, 605, Bědě, Fon, Kolín, Lukáš, Roče, Petr, Petrolička, Rakos, Nox, Red, Dumzi, Eliška, Přeneslovna, Machtěl, Prglí a Šimon Matis. Takže vám děkujeme samozřejmě všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.